Dobré odpoledne. Já bych celou tu přednášku asi začal tím, že byste se mohli mrknout takhle zezadu na své oblečení. Jsou tam takové štítky z velikosti, ze složení materiálu a často tam bývá informace, kde to oblečení bylo vyrobeno. Zkuste se vám mrknout, třeba soused se mrkne, nebo prostě jestli to máte na mikině. Buď to bývá za krkem, nebo někde tady v boku. Jestli jste jako někdy vlastně přemýšleli, kdo vám to vyrobil. Asi tam bude něco jako Čína, Indie, Bangladeš, Indonésie, Filipíny, v lepším případě Turecko. Je tady někdo, kdo tam má napsaný Česká republika? Super, super. Tak někteří tady mají Česká republika, tak to je výborný. Nevím, jestli o tom víte, ale je to asi 2 roky zpátky, co v Bangladeši spadla jedna textilní továrna, kde zahynulo asi 1100 švadlen. Tady od toho smutného výročí se pravidelně každý rok organizuje taková akce, kdy vlastně lidi, co tak nějak řeší, co na sobě nosí, tak ten den toho, té tragédie, tak nosí své trička obráceně a ukazují vlastně tu cedulku a ví prostě, kde, odkud to jejich oblečení pochází. My jsme teda čeští výrobci, vyrábíme naše oblečení, včetně návrhu, potisku, ušití. Děláme to v Brně. Tady jsem si vybral nějakých pár obrázků na takovou jakože atmosféru, jak to probíhá. Ta paní na těch 3 obrázcích, to je moje manželka, bez které by to rozhodně nešlo. Tohle je náš showroom v Brně, nějaká ukázka střihu, kanceláře, tiskaření, tam je naše paní švadlena. A proč tady o tom celým vykládám, nechci vám tady ukazovat, co děláme, ale proč to děláme. Celá tady ta přednáška by měla být o tom, že určitě jsou mezi vámi lidi, co chodí od 8 do 5 do práce, dělají nějakou práci, za kterou berou nějaký peníze a hned jak skončí pracovní doba, tak jdou domů a věnují se něčemu, co je prostě naplňuje, co je někam posunuje, nemají z toho žádný peníze, ale baví je to, což je klíčová věc. A já tady pomocí nějakých 10 slajdů bych vám chtěl ukázat, že to je možná cesta, než trávit čas v práci, která vás nebaví, něčím, co by vás mohlo naplňovat, byť z toho třeba nejsou hned peníze, ale ty peníze jsou to poslední, co většinou přijde, když to děláte dobře. První asi věc, o které budete přemýšlet, když budete přemýšlet o nějaké značce, ať už čehokoliv oblečení nebo prostě nějakých výrobků, které byste chtěli dělat, tak i název. Já to budu aplikovat na ten náš konkrétní případ té značky Young Primitive. Young Primitive, když si řeknete, tak jako lidé znalí základní angličtiny si řeknou OK, tak jako Young Primitive. Ono to vzniklo ne proto, že jsme si řekli, tak uděláme fashion značku, ale protože jsem měl nějaký svůj blog, kam jsem si psal v dřevních dobách internetu svoje zápisky. A ještě před vznikem Facebooku fungovaly nějaký komunity lidí kolem různých webových stránek a nějak se stalo, že ti lidi to začali číst, ty moje stránky. A já jsem hledal dlouho název, jak bych to pojmenoval. Ono se to na začátku jmenovalo R 2000, ale pak přišel rok 2000 a už to bylo out. Takže jsem musel vymyslet nějaký jiný. A není to asi úplně ideální případ. Na druhou stranu, když si dáte do Google Young Primitive, tak další, tak prvních 50 stránek je prostě odkaz na nás, protože takhle blbý název nikdo jiný nevymyslel. Ale pořád si myslím, že to je lepší, než si pojmenovat značku AAA, Reality, nebo prostě Ovošnek, nebo nějaký takový podobný věci. Protože pak se to s váma táhne celý život a myslím, že když máte blbý název, tak už to nezachrání nic. Ještě k tomu názvu, když jsme tady otvírali přednedávnem, no, už je to pár let obchod v Kapitáne Jaroše, tak jsem tak jakože s hrdým pocitem, že jako otvírám ten krám Young Primitive, tak jsem lepil to logo na tu výlohu a šli takový 2 staří pánové a ten jeden říká tomu druhému, prosím tě, co to tady zase budou otvírat? A ten druhý říká, nějaký Ion, zase jací si Vietnamci. Určitě důležitá věc, která mi strašně pomohla, tak je nějaká komunita, o které už jsem mluvil. Je fajn, ať už jste modelář, nebo prostě děláte cokoliv, co vás baví, tak prostě žijete v nějaké komunitě lidí, které oslovuje stejný téma. Mít nějakou svou vlastní komunitu je super v tom, že je hrozně benevolentní, prostě odpustí vám hromadu chyb. A co funguje úplně fantasticky, tak je ta reklama toho typu, že ta slečna, prostě, která si od nás koupí to tričko,
ví, jak to vzniklo, jde prostě do té hospody za těma ostatníma kamarádama, řekne, hele, máš krásný tyčko, jo, to je Young Primitive, člověče, to dělají tady v Brně, super. A je to tisíckrát lepší, než nějaký zaplacený facebookový reklamy nebo prostě billboard někde u cesty. Když prostě někdo někomu řekne, že to je dobrý, tak ti lidi tomu věří a to je prostě strašný benefit. Takže budovat komunitu je super věc a to se nám tak nějak podařilo, za což jsem strašně vděčný. Dělej věci bez vidiny zisku. Jako spousta značek a spousta podnikatelských záměrů je o tom, že se spustí Excel, prostě dají se plusy, minusy, spočítá se finální cifra a řekne se, jestli to má smysl nebo ne. Nám to fungovalo nějakým takovým způsobem, že mě to prostě bavilo, dával jsem do toho veškerou svou energii, čas a pak na konci měsíce zjistíte, že prostě máte x objednávek a najednou, že máte peníze na účtu a že to je vlastně super. Ale nebylo to takový to, jakože pojďme dělat něco a vyděláme peníze, protože to si myslím, že do velké míry taky moc nefunguje, nebo může to fungovat, když je ten business plán dobře nastavený, ale o to je to hezčí, když prostě ty peníze chodí tak nějak automaticky a není to to, proč to děláte. No. Nespolehej se na ostatní. Teď už teda se trošičku na ostatní musíme spolíhat, ale v tom začátku to bylo... Já na stejno červeným kobercu. Na začátku to bylo fakt o tom, že jsme byli schopni si to vyprodukovat sami od nějakého nápadu, střihu, potisku. Byli jsme schopni si to sami prodat na svém vlastním e-shopu, který jsme si vyvíjeli. Jsme schopni si ty věci nafotit, natočit. Není to o tom, že čekáte na nějakého fotografa, který prostě, dokud vám to nevyfotí, tak to prostě na tom e-shopu neprodáte. Takže v tomhle jsme byli hrozně flexibilní a dokázali jsme si vlastně své pomoci ty věci udělat od začátku až do konce. Teď už samozřejmě tím, že už jednak máme mimino a jednak prostě je toho spousta, tak už samozřejmě člověk přibírá lidi, ale tam už jakoby nefunguje takové to nadšení pro tu věc, že si to děláte sami pro sebe, že ten člověk už to dělá za peníze a to už jako nikdy není ono. No. Takže pokud to jde, tak co nejdýl se snažte prostě si to dělat sami a ono to prostě funguje asi nejlíp. No. Být sociální je strašně důležitý, zvlášť v dnešní době, ať už je to online nebo offline. My právě díky tomu, nebo i vlastně předtím, když jsme dělali nějaký žnetofest, tak byl, možná si někteří pamatují, Tingle Tangle. To bylo zase v Bezměrově takový dvoudenní festival. A bylo hrozně super, že ti lidi, co jsme se znali jenom těma nicknamema, prostě na tom Facebooku, nebo na Facebooku ještě nebyl, ale v těch diskuzních fórech, tak ti lidi byli reální, přijeli z celé republiky a dva dny jsme tady prostě pili a tančili. A to je strašně důležité, že máte tu zpětnou vazbu od těch lidí a že prostě vám někdo řekne, hele, tohle jsem si koupil, jako je to blbý, prostě tady se mi to vytáhlo, tady prostě se vyprala barva. Ale máte tu zpětnou vazbu hned a v dnešní době prostě je to fakt o tom, že musíte být vidět a musíte komunikovat s těma zákazníkama, protože jenom takhle to dneska jde, jo, že prostě nemůžete být... Jasně, Apple si může dovolit, že kašle na své zákazníky v nějaké komunikaci, ale tam jakože nejsme. Takže buď sociálně hrozně důležitý, využívat všechny sociální sítě, všechny Pinteresty, Instagramy, prostě Facebooky, být sociální. Taky není špatný být sem tam kontroverzní. Nám se povedlo celkem hezký kousek, aniž bychom chtěli. Já jsem vlastně studoval ve Zlíně na grafickém designu univerzity Tomáše Bati a jeden ze školních úkolů bylo návrh loga České republiky. A jeden náš slovenský spolužák udělal strašně hezký vtip. Vzal logo Tesco a v tom samém písmu v té barevnosti napsal Česko. A ve škole se to odfajklo jakože dobrý. Já jsem říkal, hele, to je strašně dobrý, pojďme to dát na triko. Protože prostě jsme národ, který tráví víkendy v supermarketech. A tak jsme to natiskli. Tričko se tak jako prodávalo, neprodávalo. A já jsem potom nějak odjel do Lublaně na stáž a volá mi kamarád, který tady rozesílal ty balíčka, říká, hej Efo, máme průser, tyjo, dopis od právníku z Teska, okamžitě stáhnou tričko nebo zahájí prostě nějaký jakože správní řízení a soud s náma. Tak já říkám, tyjo, tak co teď? Tak jsme to nějak nadálku řešili a vtipný bylo to, že tady ta kauza se dostala dokonce do médií, bylo to v Blesku, v Mladé frontě, v Reflexu nás dokonce psali a to tričko se prodalo během dvou dnů. A spousta jakoby, těch zákazníků, která to do té doby kupovala, tak byli ti lidi z té komunity a tímhle s tím se to jakoby, dostalo úplně do nějakého mainstreamu, že ti lidi si řekli, ty jo, tak to jsou nějací vtipálci, ty podpořím.
A nehledě na ty hejty, které vznikaly v těch debatách na iDNESu a podobně, jakože Tesco, že tam už bych se nikdy nic nekoupil, to je svinstvo, takže PR oddělení Teska si takhle trhalo vlasy a pak mi volala paní, jakože prosím vás, už to nikdy nepíšte, ať už jako klid, my už nic nechcem prostě. Takže to bylo takový malý vítězství nad obrem. Další věc, co se nám osvědčila, tak není dobrý ptát se lidi, co by chtěli. Je to jak takovej ten for o tom, jak ten králíček chodí k té paní zmrzlinářce a chce tu mrkvovou. 14 dní se nic neděje, pak paní udělá mrkvovou a on jí řekne, fuj, to ale hnusný. Takže děláme ty věci, o kterých jsme sami přesvědčeni, víme, že prostě nám se to líbí, víme, že kdybychom to udělali v žluto-červené kombinaci, tak toho prodáme třeba o 150 kusů víc, ale prostě to se nám nelíbí, takže to uděláme černý. A ti lidi to prostě buď akceptují, nebo neakceptují, ale není dobrý jim říkat, helejte, tak my teďka jako bychom něco udělali, co si myslíte o tomhle, nebo myslíte, že tohle se bude prodávat, tak není to dobrá cesta, ono i tu značku to tak trošičku, jakoby, jo, že ten pocit z toho, že tyjo, tak oni vlastně neví, co dělají, tak to moc nefunguje. Takže neptejte se lidi, co by chtěli, prostě dělejte to, co si myslíte, že je dobrý a když to funguje, tak to funguje, když to nefunguje, tak to nedělejte. Vyšlapej si slepé uličky. Jo. Těch jsme vyšlapali hodně. Do dneška mám spoustu triček, ve kterých můžu spát na dosmrti a máme ve skladu pár krabic s pokaženýma věcma, které už prostě nechci ani vidět, tak je to zalepený, je to tam šuplý do rohu. Ale to prostě musí být, protože o to víc si potom dáváte pozor na ty další věci a víte, že musíte být u toho tiskaře a musíte se dívat, jestli ta barva je taková, jakou chcete, že ten materiál je takový, jaký by měl být a stojí to hodně peněz, stojí to hodně času, úsilí, ale prostě bez toho to nejde a i když si pustíte všechny možné školení na YouTube a všechny možné prostě tutoriály, tak stejně prostě si to musíte vyšlapat sami. Člověk musí pracovat, no. To je taková nepříjemná věc, ale jako zase, když vás to baví, tak je to dobrý a člověk to nějak nevnímá, že prostě u toho počítače sedí 12 hodin a prostě bez práce to nejde, no. To je stará pravda. Jo, a důležitý teda je nevzdávat to, protože jak jsem říkal, už hodněkrát jsme byli ve fázi, jsme si řekli, hele, tak už na to prdíme, nebo prostě není čas, budeme tady mít dítě, budeme prostě jiné věci, ale pořád to nějak jde a funguje to dobře a hlavně se to někam posunuje, za co jsme strašně rádi. A jak jsem říkal na začátku, jestli je tady někdo, prostě, kdo dělá něco, co ho baví a nemá z toho peníze, protože musí dělat něco, co ho nebaví, tak zkuste dělat, co vás baví a je to nejlepší, co můžete v životě dělat. Tak jo, to je asi všechno, děkuju.